pondělí 18. března od 15. hodin proběhlo v obřadní síni městského úřadu mimořádné zasedání zastupitelů města. Na mimořádném zastupitelstvu byl k jednání jenom jeden bod a ten byl na navýšení finančních prostředků na rozpočtové položce na rekonstrukci zimního stadionu. Mariánské lázně totiž po dlouhé snaze konečně získaly dotaci na rekonstrukci zimního stadionu. Dotace městu bude poskytnuta ve výši přibližně 19,5 milionů korun. Takže na základě toho se vypsalo výběrové řízení na zhotovitele, přihlásili se nám dvě firmy. Nicméně tady nastal ten problém, protože my jsme v rozpočtu alokovali na tuto akci na letošek 31 milionů. A ta nižší ze dvou nabídek, která byla nakonec vítězná, byla na 37,5 milionů. A protože ta akce spěchá už jenom z toho důvodu, že my chceme umožnit hokejistům, aby z říjnu mohli začít sezónu, tak jsme museli svolat mimořádné zastupitelstvo, kde jsme jednali o tom, že bude tato, tato rozpočtová položka navýšena, tak aby pokryla veškeré náklady s tím spojené. Zastupitelé města se nakonec shodli jednohlasně. Je pravda, že na tom zastupitelstvu se kolem toho bodu strhla zhruba půlhodinová debata, nicméně všechny příspěvky směřovaly k tomu stejnému a to je ta ekonomická otázka věci. A tady je prostě potřeba říct, že ačkoliv jsme ty peníze museli dosypávat, tak ve výsledku to znamená, že nás to bude stát 18 milionů. A v případě, že bychom tu akci teď nerealizovali a počkali si třeba na příznivější podmínky až s. Stavební, stavební, trh bude někde jinde než je v současnosti, tak stejně není reálné, že by se někdy v budoucnu mohlo podařit tuto rekonstrukci udělat za méně než těch 18 milionů. Všichni zastupitelé s tím souhlasili, bylo nás tam všech 21 a bez výjimky všichni zastupitelé zvedli roku. Rekonstrukce zimního stadionu bude rozdělena v podstatě na dvě etapy, jak vyplývá i z názvu a je první části rekonstrukce bude rekonstrukce technologického zařízení chlazení zimního stadionu a tou druhou hlavní částí je rekonstrukce chladící desky zimního stadionu jak určitě diváci vědí, tak náš zimní stadion už hodně moc let funguje na bázi čpavku. Já jsem donedávna i poblíž stadionu bydlel, takže si pamatuju kolikrát ty zavřené okna a manévry hasičů tady okolo zimáku. A je taky pravda, že ten čpavek je i ekonomicky náročnější. Proto se to teď bude měnit za lepší médium, budou se měnit veškeré ty trubky. A jednak ten dotační titul je samozřejmě vypsán ve spojitosti se zlepšením životního prostředí, ale ta druhá věc, a pro mě to taky podstatná, je, že i ty provozní náklady se budou snižovat. Zajímalo nás, jak dlouho bude rekonstrukce zimního stadionu trvat. Naším hlavním cílem bude ukončit rekonstrukci obě dvě etapy v co nejkračším možném termínu ale je potřeba dodržet technologické postupy, jsou určitá omezení časová, přes která nejde jít a pokud by se nám povedlo otevřít 1. října, tak by to bylo vynikající. My máme ve smlouvě s tím dodavatelem zakotveno, že na realizaci má maximálně 6 měsíců. Je to právě z toho důvodu, že chceme, aby se teď v dubnu začalo a v říjnu potom začíná nová hokejová sezóna a rádi bychom, aby zdejší hokejový klub měl už ten stadion připravený. V současné době jsme přestali vyrábět led, let už máme téměř celý rozpuštěný, uklidíme ledovou plochu a v podstatě připravíme místo nebo připravíme prostor pro to, aby mohla nastoupit stavební firma k rekonstrukci a opravám.